Dobrý den dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a dneska tady mám takovouhle krabičku. Jo, přečte se, te si Fomei LED Mini RGB 12. Což by v zásadě mělo říct všechno, co byste potřebovali vědět, ale já si myslím, že o tom můžeme říct mnohem víc. A jednak Fomei je česká firma. A je to firma, kterou znám už 20 let, znám je tam všechny od ředitele a byl jsem s nima na spoustě úžasných akcí. Máme tady od nich vybavení v ateliéru, takže pro mě ten nápis FOMEI znamená, že tomu produktu důvěřuju. Když si trošku zagooglíte, tak podobné produkty, jako je tohle světlo, najdete v provedení od firmy Chi a Yi a Ting a, a Tiang, to je úplně jedno. A je jich spousta, a neříkám, že jsou lepší nebo horší, vím, že téhle značce věřím. To je důvod, proč držím v ruce tuhle krabičku a ne jinou. Takže, kluci do se zdravím, čau, Rendo, a pojďme, pojďme se podívat, co je tady uvnitř. A co mě strašně pobavilo, jak mě kluci v Hradci znají, tak první, co mi k tomuhle napsali, bylo, že balení a otvírání je stejný zážitek jako s Apple produktama. Dobře, přiznávám se, jsem Apple ovce, takže i ve fotografickém světě se to ví. Když tu krabičku vezmete, tak se takhle krásně otvírá, jako v případě Apple produktů. Ah, tak to je hezký, jo, a je to blbost samozřejmě. To, co je důležité, je uvnitř. Uvnitř je tenhle ten malý přenosný letkový panílek, který za mě mění pohled na to, jak svítit, ať už děláte video, nebo ať už fotíte. Protože já samozřejmě s světelnou technikou pracuji víc jak 15 let a prošel jsem v zásadě vším od obyčejných žárovek, přes halogenky, přes záblesky, které samozřejmě používám na focení, protože jsou nejšetrnější vůči těm lidem, který fotografujete, ale záblesky jednak jsou poměrně velký, těžký, drahý, a druhák nejdou používat s videem. A video je čím dál tím důležitější. No a tudíž v okamžiku, kdy ta LED technologie se posunula tak, že nabízí dostatečný výkon, tak všichni začali uvažovat nad používáním LEDek. No, když já zaspomínám, tak tohle byl můj první panel. A používali jsme tři tyhle ty velké panely, které musely být zapojené do 220, aby jsme nasvítili jednoho člověka a aspoň trošku to vypadalo. Pak jsme se posunuli k tomuhle, a to je světlo, který používám ve většině svých videí jako Keylight do dneška. Pak jsme se posunuli tady k tomu. A ta technologie umožňuje být neuvěřitelně kompaktní a zároveň neuvěřitelně praktická. Takže tady v tom malém formátu máte jednak světlo, který dokáže svítit překvapivě intenzivně. Když ho zapnu a dám tam maximální výkon, tak to množství toho světla vůbec není špatný na tenhle rozměr. Druhá věc, tím, že je to LEDka a má relativně malou spotřebu, tak to běží na baterku což znamená ve srovnání s těma předchozíma letkama, co mám, a který běželi na 240, tak tady běžíte na baterku a tady je vidět a, dokonce vzadu na tom displeji, já trošku stáhnu ten výkon, ať mě to tady neoslňuje, ale když se podíváte, vzadu je maličká display. displej je tam teď vidět, že mám dvě třetiny baterky a to jsem s tím svítil víc jak hodinu, a, takže na plnou a, nabitou baterku to dokáže bez problémů svítit 3 hodiny, někdy díl, záleží na tom, jaký výkon svítíte. Takže celý to běhá na baterky a celý to umí měnit libovolně teplotu světla, což je strašně zajímavý, protože jsou tady jak ty bílé letky, které dávají ten maximální výkon, tak jsou tady ty barevné letky, kterými mi umožňují měnit barevnost úplně, jak si vzpomenu, což je vynikající. Na rozdíl od klasických světel se to prakticky nehřeje, takže to můžete kamkoliv umístit a nebude se to přehřívat, nebude to vytvářet teplo, který by obtěžovalo ty lidi, na kterých svítíte, takže to je dobrý. Je to moderní, takže tady je třeba USB-C, což si myslím, že je strašně důležitý jednak pro to, abyste to dostatečně rychle nabili. A zároveň je to prostě konektor, který si myslím, že má jediný budoucnost. Takže žádný micro USB, žádný speciální konektory, žádný speciální adaptéry, což ve fotobranži bylo úplně běžný. A, prostě jedeme na klasický USB-C, což je absolutně, absolutně správně. Jo? A máme tady jednoduchý ovládání, dvě kolečka, kde mám výkon, procentech krásně od 0 až po 100%, krásně plynule ovládatelný. Mám tady teplotu světla, kde když si to vyzkoušíme a já pojedu nahoru, tak dojedu až na 9000 Kelvina, velmi studený světlo a můžu jet zase dolů, krásně po stovkách Kelvina nebo dokonce po desítkách, až na 2500 Kelvina, což je zase Nádherně teplý světlo já mám osobně nejradši Někde kolem 5600 5400 tohle 5400 no. Navíc to má programovatelný režimy Takže si z toho můžete udělat blikačku sirénu teplý světlo studený světlo můžete si tyhle ty věci Naprogramovat a ovládat Takže pokud chcete dělat crazy blbosti můžete dělat crazy blbosti mě tohle to až zas tak moc jako nemotivuje. Pro mě je spíš důležitý to, aby ta věc byla praktická. Takže je to z poctivýho kovu, což znamená, můžete s tím někde fláknout, což se bohužel při focení a natáčení občas stane, že vám to přepadne nebo takhle, nic se tomu nestane. A zadek je magnetický, takže to můžete chytit magneticky na jakýkoliv kovový povrch, pokud ho máte. Pokud ne, tak tady v krabičce je hromada příslušenství, který tyhle věci dokáže řešit. Takže tady mám takovýhle futrálek. Futrálek je fajn v tom, že to můžete snadno převážet. Trošičku bych tady vytknul, že vlastně do futrálku můžete dát to světlo. Ale už se vám tam nevejde to příslušenství, což je trošku škoda. Takže futrálek takhle super. Dokonce to tady je jako s popruhem takže se to dá zase někde chytit, ale příslušenství musíte být někde vedle a příslušenství je klasický AC kabel, těch není nikdy dost. Potom je tady klasický držák, rameno s kolečkama, takže když ho chcete někde posunout, našroubovat do strany, tak to zvládnete. To se hodí třeba na můj shoulder pod, a potom je tady klasická redukce do a, patice na, na blesk, což znamená, pokud máte držák na blesk, což mám třeba na shoulder shoulderpotu, nebo a, třeba na foťáku, nebo na kameře, tak tam zase můžete a, našroubovat to světlo jako takový. No a pak jsou tady k němu dvě takovéhle blbosti, asi všichni poznáváte. A, tohle jsou voštiny, které vám zařídí to, že to světlo svítí jenom čelně dopředu což znamená, ten vyzařovací úhel se zúží a svítíte intenzivněji na menší plochu. A samozřejmě je tam nějaká ztráta toho světla na té černé voštině. A potom je tady takováhle rozptylka, což je kus gumy, který navlíknete na to světlo. Což vám, prosím vás, to světlo neudělá o nic měkčí. To je, to častý omyl ve fotografii a ve svícení. To, jestli je světlo tvrdý nebo měkký, což znamená, jaký jsou tam stíny, záleží na jeho velikosti. Tu, tady tím jako logicky nezměníte, ale změníte homogenost toho světla. Takže já, když to takhle navlíknu dovnitř, jo, teď tady přepínám ty jednotlivé režimy těch různých blikaček a podobně, což jsem úplně nechtěl, ale teď jsem to navlíknul dovnitř a když to tam takhle navlíknu, tak samozřejmě to světlo je mnohem homogenější a nejsou tam vidět ty jednotlivé ledky. Což může znít divně, ale když natáčíte video a bude tam někde nějaký odlesk, tak v tom odlesku občas bývá vidět u těch led světel, že je vlastně složený z těch jednotlivých malých ledek. Tohle to zařídí, že to bude opravdu homogenní, čistý, jednobarevný světlo podle toho, jakou teplotu. A tam nastavíte. Jo? A pokud byste chtěli změnit kvalitu toho světla, tak samozřejmě můžete udělat to, že tohle světlo vezmete a zasvítíte s ním buď do softboxu nebo do deštníku odrazem, což můžete. Pak změníte kvalitu toho světla a pak je strašně důležitý výkon toho světla, který tady na ty kompaktní rozměry je poměrně rozumný. Takže na video s třeba s 60-kou, s 90 deštníkem. Který by stříbrný, a to funguje velmi dobře, a můžeme si ukázat. Takže takhle to vypadá s ostrým světlem, takhle to vypadá s deštníkem. A na focení s deštníkem už je to světlo hodně málo intenzivní, takže to dává smysl jedině za předpokladu, že byste byli v extrémně tmavém prostředí. Jasná věc. Jo? A když už jsme se bavili o tom přichycení, a tak jak jsme tady měli to přísluško, tak je tady závit takhle ze spoda, do kterého to našroubujete a pak to můžete někam chytit. Tady bych asi vytknul jednu z mála věcí tomu produktu a to, že ten závit je jenom ze spoda. Takže toto zařízení je poměrně široký. Mně by se strašně líbilo a u některých těch světel jsem to viděl, že by ten závit byl ještě takhle ze spoda, Abyste ho mohli dát na vejšku, aby vám nepřekáželo. Chápu, dá se to obejít tím ramínkem, ale připadá mi to zbytečně pracný. Tady jako ten jeden závit navíc by se hodil. Ale hold nemůže být všechno úplně dokonalý. A takhle se to dá chytit vždycky. Takže přátelé, takhle to vypadá. Mezi těma světýlkama, který vypadají vizuálně hodně podobně, je spousta rozdílů. Musíte si zvážit, jaký potřebujete výkon, Jasný, a jaký potřebujete rozsah teplot, ne všechny mají stejný rozsah teplot, což je důležitý zejména v okamžiku, kdy buď chcete vytvářet nějakou světelnou atmosféru, anebo chcete tohle světlo sladit s okolním osvětlením a používat ho jenom jako efektový, ne jako master. A takže to je taky důležitý, důležitá je uniformita toho světla, což se uvádí nějakým indexem, který tady je 96 ze 100, a což znamená, je velmi dobrý, OK. Důležitý je, jak se to napájí, jak se to ovládá, co vám ten displej řekne a tak dále. Takže za mě tohle světílko, přestože není nejlevnější na trhu, a tak má rozumnou velikost, rozumný ovládání, rozumnou odolnost a rozumnou cenu od značky, který já osobně věřím. Jo, tohle není zaplacená spolupráce, ne, FOMI mi za to nedala ani korunu, já bych si od nich ani korunu nevzal protože se známe strašní roky, jsou to kamarádi, takže je to jako od srdíčka. A, a musím říct, že nikdy jsem s jejich produktama neměl problémy. A tohleto světýlko já už mám od jo, listopadu, možná prosince. A, a, a musím říct, že jsem si ho oblíbil a že ho používáme zejména v okamžiku, kdy jdeme natáčet něco do terénu a potřebujeme to přisvítit, a, nebo když si chceme trošičku zaefektovat. Takže pokud vás něco takového zajímá, tak rozhodně doporučuji a hledejte něco, co se jmenuje LED Mini RGB 12. Pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište dolů do komentářů, a strašně rád odpovím a někdy příště se budu těšit na shledanou. Mějte se, ahoj!